Která žena by neměla ráda šperky? Nevždy ale seženeme to, co se nám líbí nebo co koresponduje s naším vkusem. Jak si vyrobit originální šperk nebo třeba dárek pro nějakou kamarádku, to nám řekne Eliška Hájková. Takže teď se dostáváme ke třetímu šperku, ten je nejsložitější, jedná se o obšívané kuličky. Budeme k ním potřebovat toho rokail, který je hodně pravidelný, takže se s ním nejlépe dělá, je taky dražší. Potom budeme potřebovat 1 cm perličku, potom nějakou menší, kytlovací nítek a froháček a potom nějaké ozdobné kaplíky na dozdobení. Začneme tím, že si nejdřív navlíkneme 4 korálky a potom tady uděláme uzlík, aspoň 3, aby to drželo. Teď si projedeme tím prvním korálkem. A teď vlastně tady máme takový mezery a ty potřebujeme zaplnit těma korálkama. Takže vezmeme korálek, projedeme zase korálkem, který tam je. Takže vlastně je dáváme vždycky mezi ty dva. Mezi ty dva. Takhle uděláme celou tu první řadu, nebo vlastně už druhou. Takže teď máme zase mezery, takže mezi ně potřebujeme zase vložit 1 korálek mezi každou tu mezeru, aby se nám to zase zvětšovalo. Kulička. A uzavřelo, jakoby, ano. A uzavřelo. Mohla bys nám, Eliško, říct, jak jdou teda ty řady po sobě, aby jsme to pochopili? Takže první řada rozšiřuje se pouze 1 korálkem. Druhá řada rozšiřuje se 2 korálky. Třetí a čtvrtá řada rozšiřuje se 1 korálkem. Pátá řada se rozšiřuje 2 korálky a potom prvním střídá se 2 a 1 korálky. Potom jsou ještě další 6. a 7. řada a ty se rozšiřují pouze 1 korálkem a tím končí vlastně ta 1 půlka. Udělají si 2 půlky, které se potom sešijou, takže to potom taky ukážu. Už mám hotovou tu půlku, takže si ji teď dáme na ten kytlovací nítek, dáme si takhle do prostředka. Teď sem nadáme perličku, aby držela hezký tvar. Už mám tady hotovou druhou půlku. Můžeme buď obšívat do konce, anebo, což je jednodušší, udělat 2 půlky, které spojíme. Teď nám vlastně vzniknou takové zoubky, kterými budeme potom spojovat. Úplně hezky nám to tam zapadne. Takže to prošijeme takhle tou nití. Aha, takže sešíváme jenom ty korálky. Teda. Jenom ty konce, a dáváme ty mezi korálky. to korálky další? Ne, tam jenom už to nic čistě nedáváme, jenom čistě to, jak nám to hezky do sebe zapadá, tak to sešiju. Takže kuličku už máme hotovou a teď to teda budeme kompletovat? Takže teď přidáme tady ten ozdobný káplík, nadáme ho tam, potom tady ty menší, zelenou kuličku, uštípneme, uděláme kolečko a nadáme na háček.